Ahoj, já jsem Gurman Hory, vítám vás dneska u dalšího dílu rubriky Kam na jídlo. Dneska vás zdravím ze zasněžené Olomouce. Právě stojím před obchodním centrem Olomouc City, kde už na nás netrpělivě čeká obchod Doner's Kebab. Tak a jde se na to! Look inside your tiny mind, then look a bit harder. 'Cause we're so uninspired, so sick and tired of all the hatred you harbor. So you say it's not okay to be gay. Well, I think you're just evil. You're just some racist who can't tie my laces. To je střední kebab, originál v turecké housce. Takže uvidíme, jak to bude chutnat. Tady kofola originál, jak Doner Kebab uvádí, tak uvidíme, jak to bude chutnat. Mám s kuřecím masem, jakou tam mám směs, to nevím, protože paní říkala, se mě ptala, ale pak řekl šéf, že mi to namixuje, takže uvidím, já myslím si, že to bude super. Dobré. Česnek tam cítím, bylinky, super, hůřka taky dobrá. Pravdu chutnalo, tudíž dneska dávám prvních 10 bodů, protože to bylo opravdu výborný a v celé rubrice Kam na jídlo jsem ještě takhle dobré jídlo opravdu nejedl. Já můžu jenom doporučit Doner Kebab, tady. Protože opravdu super. Dobrota. A to bude asi pro dnešek všechno. Já se s vámi dneska loučím a do dalšího dílu. Čau.